My se nyní podíváme, jak jsou na tom dopravní stavby, které se dodělávají letos na konci roku. Začínáme v ulici Novoveská, která sloužila po 2 roky, co by bypass, náhradní trasa po dobu rekonstrukce ulice Frýdlantská. Tato ulice byla zcela zrekonstruovaná, rekonstrukce skončila v prvním listopadovém týdnu. Je to na úseku celá Chrstava a pak ještě kus Nové Vsi. A zde rekonstrukce končí. Nacházíme se u Sedesního mostu. Za ním probíhají práce na třetí etapě přeložky průtahu na Frýdlant. Co se týká úseku tohoto, za mostem pak dále, tak ten bude hotový nejdále do srpna příštího roku. Nás ale zajímá v tuto chvíli tento úsek, a to je napojení na ulici Vítkovskou, tak aby se mohl používat Sedesní most a byl zde obnoven provoz. Tento úsek, vidíte, že už je značně rozdělán, by měl být dokončen do konce listopadu. Zároveň po celou dobu firma zabezpečuje to, že je tedy zde průchod i teďka při stavbě pro pěší. Nacházím se teďka u sundané lávky, která byla zde umístěna u Fridrichova domu, s tím, že musela být sundána, protože bude umístěna na nové místo o 4 metry posunuté oproti tomu původnímu místu. Této technické operaci ještě přišla oběť podobě pokácení jednoho stromu a musela to být udělaná přeložka vysokého napětí. Pokud bude mírný nástup zimy, tak je ještě teoretická šance, že se na to nové místo o 4 metry posunuté umístí lávka ještě v letošním kalendářním roce. Pokud ne, tak by to mělo následovat na jaře, nejdéle tak duben, úplně nejdéle květen příštího roku, kdy ta lávka bude zase k používání občanům. Nacházíme se u místa, kde byla zcela zničena opěrná zeď, vlastně už od povodní v roce 2010. Pak zde jezdili kamiony, ty ji dodělali a suverénně ji dodělali pak ještě povodní v roce 2013. Takže tady probíhá teďka několik měsíců oprava této zdi a už zde chybí víceméně jenom závrdlí a pánové dělají ještě nějaké práce na druhé straně. Dle smlouvy mají být práce hotové do 15. listopadu, to je znamená do pátku. Dle smlouvy mají být zde práce hotové do pondělí 17. listopadu. A dnes, připomínám, je 12. listopadu. Takže nevím, třeba se pletu, ale stavební dozor mi říká, že to stihnu, ale já to tak optimisticky teda v žádném případě nevidím. No nic, sice jako situace taková, jaká je, firma pokud nesmí termín, tak samozřejmě bude platit příslušná penále. Pro nás je důležité to, že teda práce probíhají a modlím se na tolik mírnou zimu nebo ten její nástup, aby se ty práce dopravy stihly. Všechno má být hotovo, teoreticky do toho 17. listopadu, potrhuji slovo teoreticky. A zde se dostáváme k dalším místům, kde tedy probíhají práce. A také není zdaleka hotovo. Na místě, kde přijíždíme, je tedy už asfaltový povrch, ale stále chybí u opěrné zdi vlevo od nás zábradlí. I to má být do toho 17. listopadu. A zase budeme teďka projíždět úsekem, který se také musí ještě tedy dodělat. Zde již je zasypáno, nicméně chybí stále povrch a zábradlí. Sedává si poslední vrstva. Poslední místo, kde se pracuje na rekonstrukci Vítkova. Zde také chybí zábradlí a povrchy tu chybí. Zde se nacházíme na horní zastávce autobusu, kde se tedy autobus otáčí po dobu oprav malý bus a díky bohu od 5. listopadu tedy jezdí až sem nahoru. Jízdní řád asi nejlépe vykládá, kdy ty práce skončí ve skutečnosti. Ten výlukový jízdní řád, to znamená zajíždění malého autobusu, je uvedeno až do 13. prosince.